OK, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl jenom říct, že teďka nově jsem začal prodávat glow na mém Instagramu, takže ho máte v popisku videa, takže pokud by někdo z vás měl zájem o glow skin, tak mě tam určitě můžete napsat a já už to nebudu dál obkecávat, když si jenom užijte video a používejte Sak Maxík, takže tak a zatím čus. Takže zdravím vás, dámy a pánové, jak jste si podle dnešního názvu videa mohli všimnout, tak dneska to bude zase trošičku něco jiného, po delší době si zase vám ukážu můj novej locker, nebo novej updatovaný locker plus moje nastavení, protože nastavení jsem na YouTube ukázoval snad před 10 měsíci možná a locker nějak před 6, takže si myslím, že vás zase asi zajímá, co je nového. Takže čím začal bych asi tím nastavením, že jo? Takže tohle nastavení, co teďka používám a myslím si, že i další dobu budu používat, hej. Doufám, že vidíte všechno přes tu webku, takže schválně jsem ji posunul. Takže tohle je moje úplně basic nastavení, hej. Myslím si, že takhle to je v pohodě. Pak tu máme Sensku, hraju teda 800 dpi, pokud vás to zajímá. Takhle. Nechám to tady scrollnout, když tak si to stopněte. OK. Zvuk, to není zvuk, s brightness, zvuk, barvy, hraju desítku myslím, takže tak, keybindy vám taky asi rychle projedu tady takhle, tak. A to je všechno ohledně nastavení a myslím si, že už si rovnou můžeme vrhnout na locker. Takže začneme asi skinama jako vždycky, hej. Pojedu to tak nějak od začátku. Nevím, jestli vám říkat ty názvy skinu, hej, prostě pojedu, že aim, battle pass, battle pass, battle pass, battle pass. Tady je fakt strašně moc skinů z battle passu, hej. Jakože fakt extrémně moc. Hybrid, Lux, tady jsou snad skiny jenom z battle passu, a ne. Omen jsem kupal, to jo, hodně dávno, jsem kupal tak v season 4, když vyšel jsem ho koupil kvůli tomu plášti a pak skoro v každém battle passu byl plášť, takže unlucky, tak na rok tohle, Revenge, no tak jeden z mojich prvních skinů, teď už bych se nikdy na sebe nevzal, ale zase koupil jsem se kvůli křídlům, teď jsou křídla všude, takže zase unlucky, ale tu máme rok, to je všechno battle pass, challenge, battle pass, battle pass, battle pass, battle pass, starý John Wick, taky z battle passu, battle pass, battle pass, a tady máme Dark Bomberku, jsem zkoupal taky hned, jak vyšla season 6, pak tu máme Battlehawk, battle pass, Punker Jonesy, battle pass, Králíčka jsem si taky kupal, jsem kupal nějak Králíček, čtvrtá season, nějak tak si myslím, že byl Králíček. Pak tady mám nový skin, co teďka jsem umění, protože jsem fakt zalíbil. Chaos Agent. Styly má, myslím si, že fakt v pohodě skin na 1500 V-Bucks. Pak Clutch, že jo, Jordan vlastně spolupráce s Fortniteem. Zase Battle Pass, tak toho psa, nevím, proč jsem si koupil. Napište mi schválně do komentářů, jestli někdo z vás má taky takový ty skiny, že nikdy v životě nepochopíte, proč jste se je koupili, tak to je jeden z nich zrovna u mě. Battle Pass, Elite Agentka, taky Battle Pass. Všechno z Battle Pass, vlastně z Galaxy, to byl bundle, že jo, k telefonu, Samsungu nějakým si nepamatuju. Je Galaxy, jo. Tenhle skin. Tady je ten kluk od té Jordan Hawky. Takhle, Luminos, nechápu, proč jsem si tenhle skin prostě koupil, nevím. Asi jsem si řekl, že je hele Sova, líbí se mi Sovy, fakt nevím, proč jsem si sakra koupil tenhle skin, ale jak říkám, mám ho, nic s tím nenadělám. Pak Perníček, ten byl, jsem si kupal v zimě. Zajímá mě schválně, jestli ho vrátí teďka vůbec na další Vánoce. Uvidíme, ale fakt mě to zajímá. A podle mě ho vrátí, hej. Jestli teďka za chvilku bude ghoul, tak si myslím, že vrátí tohle. Tak, pak tady season 3. Všechno vlastně tady Battle Pass, ej. Pak tady máme, jak se tenhle pak jmenoval, Dark Legends pack, něco takovýho. Takže si myslím, že v pohodě skin. Ty křídla jsou taky v pohodě. Zase Battle Pass, Psycho Bandit, což byl Psycho Bundle, buď jste si ho koupili, nebo jste ho dostali za jenom Borderlands, a nebo jste si ho jednoduše koupili z shopu. Takže tak. Starter Pack, což je můj favorite.
Pak tady jsou vlastně všechny zase Battle Pass. Hej, pak tady je ten Dark Legends pack, tady je ta Skully v černém oblečením a Shadowbird, Sunbird se jmenuje, no já myslím, že jo. Pak tady tohle všechno je Battle Pass. Jo, tohle taky Battle Pass. První Twitch Prime, což si myslím, že v tuhle dobu je celkem rare, hej. Takže tak, pak tady byl vánoční skin, co byl přidaný o Vánocích teďka minulý 2018. Jsem celkem zvědavý, jestli ho třeba vrátí zpátky nebo ne. Takže tak, myslím si, že tenhle skin úplně nejvíc lidí nemá. Battle Passy, nevím proč tuhle borku mám favorite, hello. Battle Pass. Demogorgon. K tomu asi nehodlám vyjadřovat. Firewalker, nechápu, proč jsem ten skin koupil. Fishtika jsem vždycky chtěl, stejně mě omrzel. A pak tady máme Battle Pass, tuhle season, Starter Pack, no skin je v pohodě, Mesmer. Dál tu máme fotbalistku, až na podruhý jsem ji koupil, nemyslím, že jsem ji koupil na poprvý, takže tak. Reynolds Raider, zase vánoční skin, jestli vrátí, nevrátí, tak mě to zajímá. Pak tady je Reflex, což byl vlastně Nvidia bundle, tenhle Battle Pass, tohle jste vlastně, oni ho dali do shopu ten skin, nevím jestli jenom holku nebo ten skin, tak vlastně, aby se dalo rozpoznat, kdo má ten bundle, tak vlastně vám k tomu dali i tady ten černo-červený styl, tak. Tahle Season Battle Pass, pak tady máme Auru, myslím, že v pohodě skin za 800, Boltu, Bullseye, Komando, a tady Krystal, tady takovou fufu elite agentku takzvaně. Pak tady máme World Cup skin, myslím, že to byl World Cup. Nogobs, taky vánoční. Těch vánočních skinů mám fakt hodně, když nad tím přemýšlím. Perníček, Nogobs, Reynolds Raider, pak tam ta elfka, nebo co to je, fakt hodně jich mám. Red Jade, to teďka bylo, řekl bych, že nedávno, ale není to zas tak starý skin. Scarlet Defender, nechápu, proč jsem si to koupil zase. Když měl počítat ty skiny, co nechápu, proč jsem si koupil, tak to bude, myslím, že tak 40% mojeho lokru. Pak tu máme Green Cloverku, což jsem kupoval, když vyšla, kdy ona vyšla, season 3? 4? Nevím teď, nějak tak. Takže tak, teď samozřejmě teďka nedávno, nebo nedávno, tenhle rok ji vlastně vrátili. Možná ji vrátili i minulý rok, nevím. Čtve mě, že oni nemám ten 4 lístek. Ten se dám, myslím, že koupit zvlášť. A pak teda World Warrior, což je vyloženě World Cup skin, hej. Tohle to vyšlo ohledně World Cupu, ale teďka to nedávno vrátili a tohle je vyloženě World Cup skin. Ten už se nevrátí. Doufám teda, ale je to epic, takže nikdo neví. Tak, to byly všechny skiny, tady teda máte ještě jednou, jestli si chcete projet vlastně ty, co mám koupený. Jsou tady teda některý z Battle Passu, ale tohle jsou všechny skiny, co mám koupený. Tak. Backblinky, myslím, že nemusím ukazovat před backblinky, tady vám můžu ukázat, co používám nejvíc. Ale baťohy prostě, buď, že jo, jsou to ty baťohy od těch skinů, anebo tady něco jak slunečnice, třeba jenom ten meteorit, batohy zvlášť, nebo klasicky z Battle Passu, že jo. Takže tady vám je takhle rychle třeba můžu projet, jestli chcete, si to postupujte, ale jak říkám, není tam nic zajímavého. Takže tak, to jsme měli baťohy. Tak, pikexy. Pikexů mám celkem dost, hej. Ukážu vám takhle na začátek ty, co mám koupený. Možná ukážu jenom ty, co mám koupený, hej, přes zbytek je fakt z Battle Passu, takže měl Burning X, Candy X vlastně, že jo, z těch druhých Vánoc. Teď jsem dostal nový styl na tu kosu. Galaxy pikex, tohle, to není koupený, to je z Battle Passu. To je Avengers, za challenge myslím, že je Psycho Bundle, kosa. To je taky Battle Pass, to je taky Battle Pass, nevím proč tady mám. Starband, tohle, tady ta kost, fištyk, lopata, Staridex, tady tohle z toho bundlu a tady ten od ruby. Myslím, že tam budou i nějaký to, já to tady projedu, hej, kdybych tam, je tam víc skinů, co je koupených, hej, a nemám je ve favorite, nevím proč, ale zase vám to tady pomalu projedu, jestli chcete, takže se na to podívat. Tak si to stopnout, hej, nevím, přijde mi to, ne blbý, ale takový divný prostě procházet jeden skin po jednom, aby to video mělo 20 minut, a když vám vždycky toho pikexu řekl, kolik stál, kdy byl v shopu, kdy jsem si ho koupil, jestli je z Battle Passu nebo ne, to mě, nejsem na tohleto. Tak glidery, nemám ani jeden koupený glider. Ano, je to tak.
mám ani jeden giftlí, ani jeden koupený glider, nemám. Nemám všechno, jsou challenge a nebo battle pass. No kapa, nemám ani jeden koupený, jeden, nevím, jestli tohle počítá, ale tohle z bundlu prostě. Ale nemám fakt ani jeden, tohle že jo, Twitch Prime, nemám ani jeden koupený prostě glider ze shopu, ani jeden. Ani giftlay, ani koupený nic. Takže tak, tady Mako ze season 1. Ta stejně OG, co mám, takže tak. Traily to snad ani není potřebu, hej, to ukazovat, to si myslím, že prostě z battle passuje. Popřeba i nějakýmu skinu, jestli byl. Vrepy, nejsem ten, co by si kupoval všechny vrepy, takže zase tady vám je ukážu. Ale vlastně z těch vrepů je zase klasicky z battle passu, hej. Je tam nějaká pár koupených, co jsem si myslím, že většinou mě někdo giftnul, třeba se vrepy nekupuju. A to stejný emoty, hej. Ukážu, tohle vás nezajímá, a stejně nějaký spray a to, takže vám ukážu jenom tady. Tohle si myslím, že vás nezajímá, takže vám ukážu jenom tady. Jsem přesně nechtěla, aby se stalo. Takže ukážu takhle. Tady vám, tady vlastně si můžete projet sami zase. Je tady fakt pár koupených jenom. Co stojí za zmínku, jak Electroshuffle, jeden z mojich prvních možná. Robot Season 3. Nevím, co je tady, nějaký OG, jestli je tady Dance. Z tohle Battle Passu. Flippin' Sexy, jeden taky z mojich prvních těch. Infinity Da. Nevidím tady nic jako nějaký extra OG ten. Tohle asi nejvíc OG Dance, hej. Takže tak, pak tady z různých cedulky a tak. Ale jak říkám, většina je zase z Battle Passu nebo Giftla, mám myslím, že tak max 10 emotů koupených. Takže tak, to bylo asi všechno, pak tady se zase remixy, Battle Pass, loading screeny, Battle Pass, jo, jak říkám, přijde mi to zbytečně na to tohle ukazovat. Něco možná stojí za zmínku je tady ten banner, hej, tohle banner ze Season 1 vlastně. Z battle, nebo to nebyl úplně battle pass, to prostě, že dali jste třeba level 5, dostali jste tenhle banner, dali jste level 10, dostali jste Mako, takže tak. To bylo asi teda úplně všechno, někdo mě invitenul a moje uši. To bylo teda asi úplně všechno, hej. Promiň, ha, mis, aspoň se omluvil, hej, cením. To bylo asi teda úplně všechno z tohle videa, myslím si, že jsem vám ukázal všechno, ukázal jsem vám settings, celý locker. Dneska stojá fotbalistky v shopu, nemám bohužel V-Bucksy, ale pokud by máte a líbí se vám, tak určitě použijte kód MAXIGAY. A chtěl bych vám jenom říct, že vám děkuji, že jste dokoukali tohle videa sem. Budu moc rád, pokud dáte odběr, že jste tu nový, like a uvidíme se zase někdy jindy. Může se hodit follow na IG, hej, protože teďka zase budu se ptát na otázky do Asku. Takže tak, dobře, díky moc, že jste to dokoukali až sem a zatím čus.